No a s váhou ideme vyššie, ideme do 83,9 kg. Lachký versus Majiroš. Ano, je to střední váha, mamal rules, to znamená víceméně ty samá pravidla, které jsme viděli v prvním zápase. Bez loktů a bez kolen na hlavu. A já jsem určitě, těším se určitě na ten samý zajímavý průběh jako průběh otvíracího zápasu. No a jako první nastupí Daniel Majiroš. Patrikovi Šebekovi, ktorého sme videli v tom úvodnom zápase, je to druhý zo zástupcov Martinského týmu Koloseum MMA. Ich fanúšikovia majú tu v Banskej Bystrici vlastný sektor. V júni tohto roku sa predstavil na Champion Fighting 7 proti Andreasovi Totovi v titulovom zápase o pasok CFT. Tam však prehral, no ukázal veľmi tvrdý boj, ktorý môžeme čakať aj dnes. Určite, strední váha, tu už sú pořádne bomby. Posláme si ho jednou kategorii výš. A pardon. Keď už sme pri tej váhe, tak treba povedať, že do karát môže Danielo vyhrať práve to, že Rado Lachký bežne zápasí vo weltrovej váhe. Určite, ty tu si umiejí tu váhu dělat divy, takže tam pak môže byť rozdíl třeba 5-6 kg. A to pak, když se láme chleba a při práci na kleci, môže byť rozhodující faktor, ale uvidíme, že se pořád si ví, proč ten zápas bral. Rado Lachký určitě bude připravený na tenhle aspekt boje, takže uvidíme. No Rado Lachký nahradil Rada Chovana, ktorý dostal 30-dňový stop od Medzinárodnej MMA federácie po prehre na majstrovstvách Európy. Áno, byl som u toho zápasu. Byl to těžký zápas pro něj, kdy se mu prostě absolutně nepovedl, vůbec se do něj nedostal, odešla mu hlava a naprosto v pořádku. Ta Majima prostě dal tu 30-denní stopku a prostě život dál. Daniel Majiroš je v klietke a čaká na svojho súpera, na tohto borca. Rado Lachký sám uviedol, zápasu sa neviem dočkať. O podobnej príležitosti sa mi len snívalo. No dnes je tu a je to rovno gala večeri DFN 8. Přesně tak, já si myslím, že každý bojovník, pro každého bojovníka je za zápasy amatérský zápas před takovýmhle publikem na takhle velký gale, je to dárek a obrovská zkušenost. No a treba povedať, že Rado Lachký trénuje po boku Mareka Mazúcha, čo znamená, že asi teda znesie nějaké ty tvrdé rany. No, asi na vitamíny do hlavy určitě bude připravený, takže... A máme rádi zápasníkov, ktorí niečo vydržia. Přesně tak. A já říkám, pokud jsi amatér, pokud dostaneš jakoukoliv příležitost, to se prostě neodmítá. Je to amatérský zápas, ty tím neriskuješ žádný kariérní posun do negativa nebo něco takového, je to prostě sbírání zkušeností. Rovnako jako jeho sparring partner Mazúch, dobře pozná vojenskou uniformu a život v armáde. Teraz sa mu začne vojna proti Danielovi Majirošovi. Přesně tak, je to pořád vojna. A spousta bojovníků je profesionálníma vojákama nebo policistama. Je to z toho důvodu už toho jejich přemýšlení, toho, že můžou při práci se připravovat na boje. A Marek Mazúch by ti možno povedal opak, keď vystúpil z armády práve preto, aby sa mohol pripravovať. Poďme si ich porovnať. O 2 roky starší Majiroš a aj vyšší dokonca o 13 cm, čo môže zohrať svoju rolu. Ale to nám ukáže samotný duel. Dámy a páni, ideme na druhý zápas dnešného večera. Tentokrát ideme do strednej váhy 83,9 kg. Museli mať obaja borci navážené, 3x3 minúty, MMA pravidla mamal. Poďme si predstaviť oboch borcov, najprv modrý roh. 26 rokov, 183 cm. Za Koloseum MMA Martin a za mesto Martin pod vedením trénera Ľuboša Kaspera Daniel Majiroš. V červenom rohu 24 rokov, 170 cm. Za Full Fight Team pod vedením trénera Mareka Mazúcha a Seba Čaneckého Rado Lachký. Vaším rozhodcom v klietke bude Václav Přibyl. Pánové, 3x3 minuty, poslouchejte moje instrukce, podejte si ruce, jestli chcete, aby šli do svírou. Hodně štěstí. Tak som zvedavý, či to bude aj štýl boja Mareka Mazúcha. No, postava jeho sparring partnera je veľmi podobná. No, s kým si, taký si, asi to platí. Tak poďme na to. Lachký to začal spodkom. A hned tam bola jedna tvrdá zadná. Ale on si okamžite přenáší boj na zem. Daniel Majiroš. Prešiel do sajdu. Přesně tak. Kde tím nechtěl načuchávat údery Rado Lachkého a nádherně přechází. Je nepříjemné hned na začátku zápasu v této pozici. Po pár sekundách. Dobře, ale... Veľmi dobre to spravil Lachký, klobúk dole. Bohužel má triangol, taky se vidí. Daniel Majiroš velmi zkušeně a velmi dobře začal. To sa bude dostávať ťažko, ak to má dobre zachytené. Lachký zkouší údery, ale tady... Snaží sa odtlačiť. Daniel Majiroš musí viet trošičku do strany, aby zavřel ten triangol. Ale postupně to tam zapadává, mám takový pocit, ano. A teď pokusí do páku. Fú, tak toto je. Ale Rado Lachký nechce vzdát svůj zápas, stále hledá tu možnost, ale teď už je pánev na straně. Já jsem čekal, že vydrží v té pozici. Teď už... Rozhodně nechce zdát tento zápas a vypadá to, že se mu podařilo vyjet neuvěřitelný venku. Přechází na svého soupeře, stál ten brutální tlak Daniela Majiroše a okamžitě začíná svého soupeře zpracovávat. Tak podarilo se mu to, co se Mazúchovi nepodarilo s Buenom. Přesně tak. A proti Buenovi. Teď už zachytí gilotinu a má ji tam. Vidíme, jak hluboce má chycenou. Super, dobře, dal svého soka na zem. Pokouší se přejít na poloviční gard. Tato gilotina má záběr, protože teď trošku povolil. Myslím si, že nesmírně vyčerpávajúce prvé kolo pre obok borcov. Opět ta samá pozice, ale opět Rado Lachký nádherně. To je přesně to stávání přes klece, který jsme se bavili v prvním zápase. Dobré koleno na střed těla. Neskutečně náročné první kolo a zase velmi zajímavé opět koleno na střed těla od Daniela Majiroše. Záverečné sekundy prvého kola. Týmto duckingom sa končí prvé kolo, ktoré, no ako sme povedali, bolo nesmierne vyčerpávajúce pre obok borcov. Uhá, přesně tak. Každopádně taková rada, kterou jsme se vždycky učili na amatérských šampionátech, čím blíž si vítězství, vyhráváš kolo. Tady Daniel Majiroš byl několikrát před skončením svého soupeře Rada Lachkého, takže zřejmě to první kolo bude za ním, ale vidíme, jak to viděli bodový. Ale obrovská odolnost Rada Lachkého, který dokázal ustát ten tlak a nakonec vlastně ten boj předlík ve svým prospěch trošičku. Priznám sa, že som od Lachkého nečakal toľko práce na zemi, že tá škola Mazúcha je v prvom rade o postoji. No asi mu nic iného nezbolo, pretože Majiroš se s tím přestřelovat nebude a nechce. Tak. Tady vidíme opravdu už jedno z takových těch náročných fází boje pro Rada Lachkého. A my jdeme do druhého kola. Low kick. Uvidíme, ako dlho to vydrží v postoji. Dobrá výmena hned do bodu. Tak. Plně něco jiného, než jsme čekali. Daniel Majiroš začal v postoji. Dobrá kolena. Vidíme rozpětí Daniela Majiroše podstatně vyšší. Teď pomáhá útoku na Radu Lachkého. Pět neuvěřitelně fyzicky náročná práce. Pět kolena na střed těla, která berou kyslík. V podstatě tam nebyla sekunda, kedy by si vydýchli. No, ale teď. Pozor, čistě chycené, škycení to vidím. Velmi dobře to má chytené. Teď nachytal Rada Lachkého. A je konec. A konec. Je konec, Daniel Majiroš. Rado Lachký podcenil trošičku ten přechod na záda a Daniel Majiroš šikovně a zkušeně nachytal celého soupeře. To byl určitě naučený signál a Rado to trochu podcenil a doplácí na to ztrátou zápasu. Martinčania sa tešia, Koloseum MMA si pripisuje důležitou výhru. Určitě, ale zase musíme pochválit oba dva bojovníky za to, o čem jsme se bavili hned na začátku gala večera, že amatérské zápasy přinášejí atraktivitu, přinášejí spát boje a minimum taktiky, taktizování a většinu akci. Dámy a páni, poznáme výsledky tohto zápasu a takisto aj rovno víťaza. V druhom kole v čase 1 minúta 4 sekundy RNC víťazí roh modrý Daniel Majiroš. Možno si ťa rýchlo odkytím. Ťažký súper, ťažký, ale obaja si išli ako od prvého momentu. Mal som pocit, že najprv si to chcete vybaviť prestrelkou, ale potom chvíľku ste boli aj na zemi. Aká bola taktika? Už teraz to možno môžeš prezradiť. Chcel som sa ťahať na zem a vedel som, že to bude tvrdý pestiar. Ale v tom druhom kole som sa predsa len skúsil v tom postoji trošku pobiť, ale ako náhle vycítim príležitosť, tak idem na zem proste. To je moje. Tentokrát to vyšlo, dámy a páni, Daniel Majiroš, víťaz tohto zápasu. Rado Lachký už odišiel, každopádne priatelia, ideme pokračovať v našom gala večeri ďalej.